Když začne mluvit, tak tohle byl takový netušený dárek od nás jako od kapely k němu, aby mu zahrál jeho dlouholetý kamarád na stejném pódiu s ním, s náma, se všema. Přizeďte se s jeho rodinou. David, všechno nejlepší. Přiznám, jsem se brečet. I death metalisti, kteří jsou tlustí a vyžraný a hnusní, jak já, mají chuť občas brečet. A bych chtěl začít jednou věcí, přátelé, jednou věcí. Dejte mi vteřinu, jednu věc. Jednu věc. Já bych vám chtěl v tuhle chvíli poděkovat a chtěl bych, aby každý, kdo tady sedí anebo stojí, aby si zatleskal a těm ostatním zatleskal. Děkuju. To je absolutně neuvěřitelné. Bez vás bych si ten sen s Petřinem a s klukama a se všema nikdy v životě nesplnil. Jenom díky vám jsme mohli dotáhnout Mortu, mohli jsme dotáhnout Dot Macabre, mohli jsme dotáhnout další kapely a zítra tady budou Benediction. Jenom, kurva, díky vám! My ten zbytek doplatíme potom. Tak, proč jsme tady, abych to nenatahoval. Bude se kstít, asi víte, že vlastně počínaje dneškem nám vychází nový minicerečko. Já jsem vlastně chtěl, aby tohleto vystoupení na Symboliku bylo něčím mimořádný, krom toho, že takhle večer dokáže hrát ta nejhorší kapela na světě, zasvětil a tak. Takže já bych poprosil naše kstitele, začneme asi naším vydavatelem. Petr, to je člověk, který nám věří, který do nás investuje peníze a prostě nám věří. Je to neuvěřitelné, že nám vůbec někdo věří, ale Petr nám věří, takže Petr, náš vydavatel z Metal Age. Petr, pojď nahoru. Má krásný tričko. Bez něj by to nešlo, bez tady toho člověčka by to nešlo, nešlo, prostě by to nešlo. A nešlo by to ještě bez jednoho člověka. Jako Iron Maiden mají Eddieho, tak my máme Kubu. Je to to nejhezčí, co mě v životě se mohlo potkat, co se týče kapely, protože Kuba vlastně od druhého alba kreslí úplně všechny designy našich triček. Kuba je vlastně člověk, který má na starosti vizuál Symboliku a to, jak se týče, co se týče lebek, nebo těch přebalů a těchto těch věcí a samozřejmě má na starosti i obal novýho minicerečka. No a hlavní přítel dneska, a zase se mi po druhý chce brečet, protože my jsme si splnili ten nejtajnější sen, nebo jeden z těch nejtajnějších snů. Hlavní přítel je Dave z Mordaskal. Coming out. You guys gonna get excited for that shit? Yeah. No, are you excited for this fucking release? Yeah. Well, guess what, motherfuckers? We got some shit to drink up here. You guys think we should do some drinking? Yeah. All right, man. I don't know. Let's pour on this fucking release, motherfuckers! Cheers, motherfuckers! By the way, Martin and David were asked to bring us out, man. We gotta get fucking home. So
go buy some fucking Mortar Skull shirts, symbolic shirts and CDs. Are you guys ready for more? No, fuck no! Are you ready for more? Set the scene! Mickey Mouse. Jdem rád, zase to, co neumíme. Ještě něco málo z té nový desky. Dáme si. Lost. Trills. We made it out.